2, 1, start! Sport dnes není pouze o tradičních disciplínách, ale i zde se silně projevuje lidská kreativita a vynalézavost. Právě toho je důkazem lužický závod Wine Race, kde na rozdíl od obyčejného přespolního běhu musí závodníci překonávat vynalézavé překážky všeho druhu, které pro ně připravil tým Spartan Race Training Group pod Luží. Jde o překážkový běh, který je udělaný na podobu Spartan Raceu, Predator Raceu, což jsou OCR závody. A překážky tady máme vlastně nastavené v takové střední obtížnosti, kdy jde o šplhání, jde o přelízání stěn až do 3,5metrové výšky. Máme tady nějaké brodění se vodou, nějaké plavání, různé překážky, které něco vypovídají o schopnosti toho samotného člověka. Pořádá to naše skupina, která je pod Sokolem Lužice a je to Spartan Race Training Group pod Luží, což je vlastně skupina lidí, která se právě zabývá a baví tady ty OCR závody, ty překážkové běhy, a proto jsme se rozhodli, že chceme to přiblížit tady lidem v okolí, a proto jsme to zašli pořádat. Je to asi 6 nebo 7 nadšenců, kteří se pustili do něčeho už v tom loňském roce, a je to možná nezávidění úkol, protože de facto jsme odepsali veškeré prázdniny a všechny víkendy jsou věnované právě organizaci a stavbě překážek a poradám a vlastně samotné té organizaci toho samotného závodu. Je tady hodně účastníků právě tady těchto OCR závodů, kteří jezdí po Spartan Racech, Predator Racech, a je tady tréninková skupina z SRTG Vyškov, co jsem si všiml, z SRTG Brna, což je celkem silná skupina právě na tady tyto OCR závody, a ta združuje řádově asi 150 lidí, jestli se nemýlím. Takže myslím si, že oni, je tady x dalších běžců, a já doufám, že se tady někdo další objeví a vznikne v něm to nadšení, to, co bylo vzbuzeno v nás před těma 2 rokama, kdy jsme tady tyto závody začali běhat. Nedělá se to pro peníze, dělá se to právě z toho nadšení, a já si myslím, že určitě další pokračování bude. Bude těžší, bude určitě delší a bude vždycky obměňované. Samotná kreativita a nadšení organizátorů je základním stavebním kamenem pro to, aby něco pěkného mohlo vzniknout. Každopádně žádný závod se neobejde bez skvělého místa, stanů, záchranné služby a dalšího potřebného materiálu. Tento areál je cíleně rozvíjený pro relaxační a sportovní aktivity, a proto se snažíme, aby tady podobné akce, jak je ta dnešní, probíhaly co nejčastěji v roce. No a snažíme se to samozřejmě organizátorům nějakým způsobem usnadnit, organizačně zajistit a víceméně z pozice obce to zaštítit. Tady nachystáme to technické zázemí, ať už jsou to tady ty stany, pódia, zajišťujeme záchrannou službu, organizačně obecní policie, parkování a podobně. Takže všechny tyto věci, které jsou víceméně v kompetenci obce jako vlastníka tohoto pozemku a objektu, zajišťujeme z prostředků obce, což je nemalá pomoc, protože přece jenom všechno se musí platit a to by organizátoři takovýchto závodů nezvládli. My v tom spatřujeme ve všech těch akcích to, že každá ta akce zažehne nějaký plamínek u těch, kteří ještě nesportují a najednou zjistí, že by sportovat mohli. Takže takového toho běhu už se musí zúčastnit ten, kdo trochu nějak trénoval, a pokud je jich dneska kolem 150, tak si myslím, že to je jenom dobře. Je třeba taky ale zdůraznit, že i ta obec sama by nebyla schopná tady takovýto závod pořádat, že prostě musí být ti sportovci a ti nadšenci, kteří připravují tu vlastní trať, a ta příprava je dlouhodobá, náročná jak teda na čas, tak i na finance, na výstavbu těch jednotlivých bodů, kde ti soutěžíci překonávají překážky, takže z tohoto pohledu jsme rádi, že v Lužicích jsou takovýto mladí lidi, kteří mají zájem o to, aby ten sport přitáhl co nejširší veřejnost. Z každé akce či závodu jsou však nejdůležitější zážitky. To je to, co si všichni budeme ještě dlouho pamatovat. Hele, běžel jsem to poprvé, ta trasa super, počasí to nás zandávalo, prostě to vedro to bylo špatný, ale jinak překážky super, zajímavý, prostě
jednou se podlízalo, lezlo se do vrchu, fakt překážky, pěkně zorganizovaný závod. Byla tam nějaká překážka, která tě vyloženě zaujala? Zaujala? Určitě já mám rád multiringy, takže to bylo dobrý. Tak asi ten multiring, ten byl pěkný. A bylo tam něco, co bylo třeba až příliš komplikované? Ne, to ne, to ne, to nebylo. Jak jsi spokojen se svým výkonem? No určitě by to mohlo být lepší, ale já jsem si závod přijel užít a to se stalo, takže super. A ty jsi běžel hnedka v první vlně, nebo? V první vlně, v první vlně. A tam si doběhl jako... Já myslím, že sedmý nebo osmý, nějak tak, takže asi mezi těma prvníma, nebo v té první polovině. A jak si užili Wine Race zástupkyně Něžného pohlaví? Hodně náročné, jelikož bylo velký teplo a moc jsem to nezvládala. Byla tam nějaká překážka, která tě překvapila? Asi ty desky vysoký a pak, že jsem musela dělat trest, no, za překážku. Dělat trest? Co to znamená? Že si ne... Protože jsem si nepamatovala vlastně kód, nebo teď si nespomenu, jak se to jmenuje. Ale prostě jsem to neřekla správně, takže asi tak, no. Aha, a v tu chvíli, jak vypadal ten trest? Musela jsem oběhnout vlastně dvě kolečka kolem takového lomu. A jinak závod jsi užila? Jo. My doufáme, že si závod přes Velká Horka užili všichni. Jak diváci, tak závodníci a samozřejmě i pořadatelé, kteří ho připravovali po celé léto.